Konečně po 4 měsících je to tady. Na e-shopu máme nový trička a do budoucna se tam objeví i nový moje náramky. Chcem ještě hezky mrknout a teď už se jdem vrhnout na videjko. Ahoj, já jsem Maki a vítám se další Robloxu s Vandou. Čus! Venda tam někde běžel. Dneska tady máme dost podivný simulátor. Máme tady Frog Simulator, kdy budeme chytat žáby. Nevím, zda jste to někdy provozovali, jo, když to tak blbě řeknu. Já jako malá jsem chytala žáby, nebo respektive půlce, protože ty žáby jsou trošku rychlejší než ty půlci, že jo? Takže radši půlce, ale zbožňovala jsem to. Vlastně ne žáby, taky tam. Vždycky, když jsme na houbách lesa. No. To je pravda. Jsem si už pár žáb jsem si dřív už i přivezla dokonce domů. Nebyli z toho rodiče dost jako načený, ale dobrý, jako zvládli to, že jo. Vždycky jsme to vypustili. Jinak budeme tady teda chytat žáby. Absolutně nevím, kde je jako najdu. Zatím tady jsou krásný džemy, jsou tady i různý světy. Maky, žáby nejdeš tím stylem, že vejdeš do trávy a začneš klikat. Jaha. Já jsem právě viděl, jak Makina tam pobíhá. Kde jsou ty žáby, kde jsou? Okej, já jsem fakt jako myslela, že tady jako bude nějaká žába, která tady bude. Jo, a oni fakt skáčou, počkej, to jsem si nevšimla. Nebo nějaká to taková jako animace, že ti tam no, jako jasný, ale no. Předtím jsem očekával, že fakt jako tam budou nějaký žáby a my za nima budeme běhat a fakt je chytat. No nevadí, no. Bylo by to lepší, no. Škoda, nevadí. Jinak já teda teďka jdu žáby prodat. Uvidíme, dostal jsem. Taky půjdu prodat. 78 coinů jsem teďka dostal. Já 36, protože jsem měla 36 žab. Tady i rebirty, tady můžeme kupovat i 2500, tady je za 100 těch a 250 korun. To není ještě hrozný, to by se dalo možná i to našetřit, ale koukám na to, že ty pety jsou tady takový ty klasický, nevím, kočka, pes, kráva, jo, chápeme se, škoda, že tady nejsou nějaký ultimátní žáby, jako skokan zelený, skokan modrý, skokan hnědý a tak. Ale to by bylo možná jako rosnička, mi se strašně líbí, je rosničky. A nebo takový ty jebdovatý žáby, mrňavý, barevný. Takže to jednou vím, že se nám z ničeho nic byl strašný liák v létě, jo. Představte si léto, liák jako sviň a druhý den jdete na zahradu a v kýbli, kde prostě je takhle málo vody, tam najdete takovou tu, tyhle teďka nevím, jakou měla barvu, jestli byla bílo-černá nebo zeleno-černá, nebo zeleno-bílá, ty vogono, prostě celá těch tří barev nějak, tak byla prostě takováhle žába, jo, my jsme ji teda pak někam vypustili, nevím, ale prostě z ničeho nic takováhle fakt neobvyklá, podle mě byla i jedovatá, nevím, žába se vám objeví v kýbli, jo. Uj. Podle mě někomu musela zdrhnout, protože asi si neřeknete, že spadla z nebe, že jo. Prostě udělala puf a byla tam. No, jako v paglustí a vždycky jako když jste v zoo, že jo, jak tam máte ty akvárka a prostě tam koukáte na ty mrňavý jedovatý žaby, jsou fakt krásný, jo, mají krásný barvy, ale šát bych teda na to nechtěla, že jo. Nevíte, co vám jako se stane. Nebo jednou se mi stalo dokonce. Nevím, jak, jestli víte, jak vypadá ropucha, jo? Ropucha je taková hnusná, veliká, taková vrásčitá s pupínkama, jo? Jednou jsem jí přejela sekačkou. Ježišmarja! Já jsem si ji nevšimla, prostě sekáte trávu fakt vysoko, jo? A očividně asi prostě to bylo kousek jako od rybníků. A tak trochu se mi najednou, sakra, proč se mi zadřela ta sekačka, ne? Tyvo, vám je kolik, 13 let, jedete s tou sekačkou, že jo, lážo, plážo. A najednou prostě vás tam začne něco se zasekat, jako kdybyste přejeli prostě třeba jabko, jo. Co někdy stane, že jo. Nechutný. A když jsem vypla sekačku, tak pod tím byla rozsekaná jako ropucha, no. Ale fakt jako obří ropucha. A ano, museli jste to vědět. Ten nechutný. A teďko prostě jen ty lidi. Fú, Maki, zavoláme na tebe Greenpeace, nebo jak se to jmenuje. PETA. No to jako nemůžeš, tak prostě se jako rosto, nebo hodně často vím, že jako na vesnicích se někdy stane, když jste jako u rybníku, tak tam je třeba rozjetá žába, už jako vysušená, že jo, jak papír to vypadá. A nebo když jsme chodili... Mám takový historky dobrý. Nebo třeba jako do lesa, teďka už jsem tam mega dlouho nebyla, jo. To je prostě takový listnáč, nikdy bych neřekla, že tam najdete prostě nějaký extra jako žáby, jo, protože to bylo i takový suchý a tak. Ale byl tam jako rybníček, jo. Soukromý. A tam byly takový žabičky, asi to byly pidi ropušky, jo. Ale fakt takový mini pidi, takže my jsme se vždycky předháněli se ségrou a se sestřenkama, která bude mít nejmenší žábu, jo. Fakt byly pidi, ale skvělý. Vždycky bych je chtěla ani pěstovat, no nic, já jdu prodat ty žáby, který mám. Pěstovat žáby?
Ne, tak jako je to taky zajímavý, že jo. A viděl jsi někdy, jak ty žáby, blbě, když řeknu snáše, jo, ale když kladou ty vajíčka, jak to vypadá hustě. Ne, ne, já jsem neviděl nikdy v životě žádnou žábu, která by kladla vajíčka. Aha, tak já si budu muset najít nějaký video. No, někdy si to hustě, je to fakt hustý, nebo jak prostě obecně ty, vlastně z těch plucu se stanou ty žáby, si vím, že jim upadne ucásek, narostou jim nožky, to je prostě hustý, no nic. No, jak to říct, pak je evidentně strašně moc zažraná do žab. No, jsou dobrý žáby. Já si jdu pořídit peta, jo? Ty už můžeš peta? Kolik jsi jich vůbec? 250, málo. Aha, tak já mám... A chci mít krávu. OK. Nevím, co jsem dostala, protože se mi to neukázalo. Mě taky ne. Mám... Ježiši, no, tak já mám... Co to je? Ano. Já mám asi taky psa. Jo, já mám psa. Úplně základního psa mám. Ale dává krát, teda plus 4 žáby, což je jako dobrý, protože už sbíráš po 5 žábách, takže to je fakt jako výhodný. To je hrozně takový fakt vtipný, jak řekneš, dává plus 4 žáby. Plus 4. Vlastně pes vám pomáhá teďka s chytáním žáb, jo. Vy chytnete jednu a on je rychlejší, tak ji chytne 4, prostě 4, jo, jednou. A si vemte, vy chytnete, on je možná sežere, anebo je rovnou zabije a spolu, no, chápeme se, to taky morbidní, no nic, já radši to mluvit nebudu. Pak je fakt dneska morbidní, to je pe šílený, tyjo. Žáby, lidi, žáby. Hele, jak mi můžete, no, pojdej. No, už mám 3 pety, jenom jsem chtěl říct. Jo, ty jsi měl asi hodně prachu. Jinak, mi můžete napsat do komentářů, pokud jste měli nějakou takovouhle skvělou hysterku se žábama, jako já. Jako, můžem se, jak to říct, vážně si tady můžeš zapnout autoklikr, jo, ale za ty. No, jasně, za ale to je za peníze, no. No, ale i tak, to je díky. A druhý pet, taky nevím, co je, takže to jako, krávu. Ty máš krávu? Krávu, takovou růžovou krávu. Ty zmetku, jakože máš? Pělovat. O, já teďka sbírám 25, takže ta žába mi dává 20 žab. Kráva je asi lepší. Počkej, žába ti dává 20 žab? Teda, kráva mi dává až 20 žab. Krávy jsou očividně lepší, ta je vám ji rovnou i zadupne. Ježišmarja, ale to je pravda, no. A jí dobře zadupne, no. Ale já se jdu koupit to lepší vajíčko už. No, mám, já bych taky chtěla. 2500 už mám. Já mám 1000 žab. Ježišmarja. Takže, ale dostala jsem... Dostal jsem achievement, že jsem chytla 1000 žab. Jo, hele, tak já jsem teďko dostal to, že jedna nějaká ta žába mi... Žába už jsem tak tyt, jo. Že ten pet mi dává 20 žab taky už, jo. Mm-hmm. A to jsem dostal z toho většího, no. Ale já tak ještě... jako furt je to dobrý, no. Teď dostávám jasný. 46 žab. Jasný, a dokonce když si přijde reber, nevím kolik stojí, ale řekla bych, že hele, nikdo si ho tady nekupuje, takže se asi moc jako nevyplatí, nebo stojí fakt hodně. Je možný, že ten rebert jakoby potřebuješ ho třeba až za nějaký džemy a je to drahý hrozně, já nevím. No, hele, já si jdu teďka taky teda pořídit lepší vejce, nebo respektive tu jinak tady je fakt jako dobrá shop. Hele, v shopu si můžeš něco ještě kupovat, tam jsme se taky mohli podívat. A tam si kupuješ lepší ty chytačky. Jo, lepší chytačky, no to ještě to lepší, počkej, koupíme si. To jsem právě myslel, že celou dobu děláš, ale ty to neděláš, jo? No. Ježišmar, tak to si rychle koup, protože dostáváš právě za každou lepší chytačku daleko víc, že jo? Hele, dostala jsem králíka a mám taky plus 20, takže teďka sbírám 45 žab. Dobře, tak já si pořídím něco. Ty vego, víš, co je spíš blbý? No. Že vlastně než ty dojdeš a než to prodáš, tak to strašně dlouho trvá. A než někam jako vůbec dojdete, že jo? Lepší by bylo takový to něco, jako máte v bubblegum, že rovnou vlastně v čemkoliv. Že vám to rovnou dá, že se někam přemístíte. No jasně. Hele, já jsem si koupil teďko chytačku, která nevím, kolik teď mi dává. Teď se přiznám, že fakt nevím. Ale dávalo to dost. Jakože zase ještě větší, no. Teďka sbírám 54 žab. Cože? Já mám jenom 49, jak to? Nevím. To není fér. Mám lepší pety. No, těma to bude, no. Ty, když máš tu krávu vlastně, no. No, mám tu krávu růžovou, ale to je fakt roztomila. Nebo by bylo hustý, kdyby sem přidali, že když sebereš nějakou special žábu, takže dostanete mnohem víc, to by bylo taky dobrý.
Jo, jakože jo, no, ale spíš by bylo hezčí, kdyby ty žáby tam opravdu běhaly, no. A tak třeba já nevím, jak to vypadá v těch dalších světech, ani nevím, kolik ty jako další světy stojí. Ale taky by to bylo dobrý. Nek, já si asi přijdím lepšího peta ještě jednou a vyměním to za toho psa, protože ten pes sice jo, ok, je fajn, ale je nic moc. Líbila by se mi ta houba. Jo, ta houba by byla fajn, no, ale já jsem dostal zase znova králíka, no, že mám teďku 65. Jo, já mám taky králíka. Počkej, jak ho dám pryč, jo, takhle a dám si druhýho králíka. Takže teďka sbírám mnohem víc, sice nevím kolik, ale je to mnohem lepší. Počkej prostě si, štěstí, 70 no. Žab sbírám. No, tak to není za tolik, o tolik víc, co mám já. Kolik máš ty? Já mám 65 žab. Jo, tak ty jsi to zvětšil, že jo? No, jen díky tomu Petovi teďko. No jasný. Já mám teďka vlastně všechny žáby mi dávají, vlastně ty Petovi mi sbírají 60 žab dohromady a já dávám jenom 10. O, ale tak je to dobrý, takže ha, spáně, taky mám 60. Peti se fakt jako hodně vyplatí, takže já si jdu pořídit lepší chytačku, jinak Venda má růžovou. Jo. Teď dávám 81 žab. Což je, možná co je výhoda, takže si tady nemusíte pořizovat žádný backpack. Jo, to je dobrý no, díky bohu za to. To je určitě dobrý, jinak už mám 81. Já bych se možná pomalu přemístila k tomu světu 2 a chtěla bych se zjistit, kolik stojí, aby jsme se tam dostali. Nechci mi říkat, druhý svět je jdou napsáno, že 5 rebirths required. Aha. Ale co tak koukám, jsou tady ještě nějaký jiný světy. Jo, tamhle, vidím. Já se jdu schválně teďko mrknout, kolik co a jak. Počkej, mapa 2. Můžu do toho? Jo, ono to stojí, ta druhá mapa stojí 50 těch diamantíků. Ok, takže teďka je důležitý sbírat diamantíky, jo? Jo, a já už tam jsem. Ty máš 50 diamantíků? No, já už jsem trošku sbíral, no, tady. Ježiši Maria. Ty krása, a najednou, víš, kolik teď dostávám? No, hodně. 162 žab. Vlastně teď to máš podle mě dvojnásobně, jak předtím. Jasný. To je hustý, to se mi líbí. Ale jsem tam tady něco seberem, diamantíky jdem, jakýže jsem ho neseberala, no si myslím. Ale už jenom 5 mi chybí diamantíků a jdu teda do toho tvýho světa taky, protože 100% to vyplatí. Bendo, jdu k tobě. Oh, do paráda. Kterýho, že jsi vlez? Hele, normálně na levo, jakoby ten první, co tam je. Jo, taková ta houba. Jo, tak tam přímo, že mapa 2, no, tam bylo napsáno. Samý houby tady jsou. Vejce? Nevím, 10? Počkej, nevím, nechce se mi to načíst. 10 000, ano. Tak jo, tak já to jdu koupit. Co? No, tady to je fakt strašně rychlý. No má, hele, čup. Koupíme vajco. Já tady už dostává, a jo, 162 žab a už sbíráš po 3 džemů. Já jsem získal koně. Dobře, třeba v této dimenzi, budeme tomu říkat dimenze nebo svět, to je jedno, bych očekávala něco jako takový jako neobvyklé, protože ty houbičky jsou fakt jako takový jako, jak to říct, takový ten, představte si takový ten temný černý les, jo. A pak tam najdete takovouhle hezkou lokalitu s malýma domečkama, svítící houbičky, jo, takový skřítkové ještě, já si jdu koupit taky peta, tak bych si to jako představila já, že tam bude něco special, takže třeba víly nebo něco takového. No, anebo prostě ty oživlý houby, Ježišmarja, no. Tady je dráček, jo, ale to tady je pak. Ten kůň je nejhorší. Pak tam je i drak. Tak dík, no. Já mám lepšího, uncommon. Ty zmetku, jak je to možný? 80. To mu dává 80? Jo, protože ta kráva mi dává plus 1, takže já měla předtím už vlastně po dvou těch džemech jsem dostávala. Bohužel, hele, houbičku mám, modrou houbičku mám. Vážně jsem dostal druhýho koně? Kůně, hele, dostávám 482 žab. To si děláš legraci, já nechci ty podělaný koně. A koníci jsou taky dobrý. Já chci tu houbu. Maky. Chápu tvé utrpení, ale smula. Oni jsou na mě zlý s touhletím. Ale jdem si koupit další a vezmu tady Jimmy. Ty zmetku, to je hrozně rychlý. No jasný, už mám 14 000. To si děláš legraci, ne? No. Proč je to tak rychlý u tebe? No, protože mám... teďka jsem taky dostala koně. Je ten kůň v něčem lepší? Má 80, 40. Dobře, no. Tak je lepší, no. Schválně, co tady dostanu.
Dalšího koně, já se z toho vyknu. Ale to je dobrý, teďka dostávám 522. Kůň je dobrý, si vím, že teďka ti to dává 108, ne kolik? 120. Pro mě teďka dává 280, no. Pro mě 522. To je tak otravný, já chci taky něco lepšího, nechci furt ty základní jenom. Hele, já si teďka nazbírám na dva pety a koupíme rovnou dva pety, aby jsme měli trošku větší štěstí. Myslím, že tady by se v tom dalo dost, jak to říct, tryhardit, abyste získali ty nejlepší pety. Asi jo. Jako, asi se to vyplatí, pokud jako získáte třeba toho rare nebo tak, že jo. Žlutá, uncommon. Mám štěstí. Máš až moc velký štěstí. Druhá žlutá. Mám, takže mám teďka už všechny z týhle TT, ale bohužel, ty vogo, ale ta kráva je lepší skrz to, že mi dává plus jeden coin, teda gem. Já už mám první houbu. Já mám dvě a furt teda tu krávu si, nejdyž ne, teďka si krávu vypnu, kráva tam nebude a dám si tam druhou žlutou, takže mám tři hezký houby a dostávám tisícovku, Vendo. Běž do háje, mám 560. S tím rozdílem, že až bych někdy chtěla teda sbírat ty gemy, tak teďka mi to nevadí, že jo, teďka si to vezmu. A asi i pak třeba, jestli ty další stojí, jak to říct, víc gemů, ty další dimence, tak asi si tam dám tu krávu, aby bylo to lepší. Jinak já si asi pořídím lepší chytačku za 15 000. Hele, počkám se na 20, už je o kousek lepší. Dalšího koně mám. Já na těch koně mám prostě štěstí, to je fakt strašný. Jo. Máš štěstí, no, tak je tam 60% na toho koně, tak se nediv. Hrozný. A koupíme si tady tuhle tu krásnou zelenou. Aspoň, že teď už dostávám 840, tyjo. Jo, to už je lepší. O trošku je to lepší. No nic, já bych to ale tady asi ukončila, protože nemůžem, je to tady fakt hodně a nemůžem všechno, všechno neštěstí dávat jenom Vendovi v tomhletom prvním dílu, jo. Takže myslím si, Vendo, že si to zahrajem určitě i do budoucna, celkem mě to musím říct, že baví ohledně toho, že Vendo má fakt neštěstí. Ne, že bych mu to přála, ale trošku, no nic. Já doufám, že se vám to líbilo, my se uvidíme na další videa, takže se mějte krásně a čus.